Daš mi to. Někdy tam něco řeže, víš? Daš mi to, nebo to. Můžu? Můžu? Jo. Čí je to, hade? Čí je to, hade? To je můj? Půjč to páničkovi, půjč mu to. Půjč to páničkovi. Půjč mu to. Nedám. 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 Okay. Tak, a je to moje. A je to moje. A je to moje. Jo. Malíček byl můj. Vemu to. Jdi sem. Jdi sem. Už to sem. Nejde. A bacha na ruce. Nejde. Pojď to. Už to. Už to. Danečku, nedej. Nedej. To je jeho nejlepší hra. Tahat se o hadr. Nedej páčkovi. Danečku, nedej. Nedej, on čeká, že mu to budeš brát. Opatrně, Danečku. Dej páčkovi pusu za to, dej mu pusu. Dej mu. Au! To bolí ty blbče. Kdyby se serval normálně ty, tenhle jedno. Danečku, nesmíš tak moc. Dost. Už dost. Dani. Ty si neumíš hrát.